Ahoj všichni, takže dnešní video je, jestli je křeček vhodný pro vás a jak na něj. A takže jdeme na to. Říká se, že křeček není finančně náročné zvíře, ale pokud pro vašeho křečka chcete kvalitní krmiva a tak dále, třeba ten aquadrink je doplněk stravy a stojí 80 korun, ale určitě ho křeček doporučuje. Dneska jsem ho už použil mini, což děkuji kanálu Hamster Lover, že mi poradil. A jako 80 korun nemyslím, že je úplně levný. Potom tu mám krmiva. Já tu mám teda krmivo speciálně pro trpaslíčí křečky. Je to teda značky Vitacraft a je to premium menu Vital. A teda nemá to sluneční semínka, takže když máte obecního křečka, nemusíte si odsaď sem dát sluneční semínka. Tady nemáte. Potom byste měli potřebovat okusovací tyčinku, což je třeba tahle od Vitacraft, je to Cracker, nevím. A stojí to 55 korun, což už taky není málo. Jako vypadá teda takhle a mini je jsem docela nadšená, protože jí chutná. A jako 55 korun není úplně málo. To dokonce je to sugar free. Potom třeba dropsíky a ty už nevím kolik stály, ale jako byly docela drahý. A najednou jsem zjistil, že ani jim nechutnají a mě hodně smrdí. Tak jako dropsíky u mě ne, ale jako je to na každém. Potom třeba tyhle ty koule pro křečky, které stojí 189 korun. Což není málo, ale jako pokud chcete třeba značku Fear Plus, tak se s tím musíte smířit, protože Fear Plus není dvakrát nejlevnější značka, ale má opravdu kvalitní věci, což tahle koule je opravdu krásná. A určitě se to křečkovi bude líbit. Mini si zrovna vychutnával zeleninku. No, tak co se určitě bude hodit. A teda už jsme u dost penězích. Mini mi připadá, že za chvilku asi vylezem. Jsem mi to včera naučil, aby se naučila skákat přes tohle. Takže asi tady uvidíte parkouračku mini. Tak jako srač. No a jako potom tu jsou další věci. A to je třeba domeček. Domeček stál asi 150 korun. Sice jo, je velký a mini se hodně líbil, ale jako je to pořád domeček a jako pořád je to dost. Potom tu mám tenhle okusovací kámen s mořskými řasy. A teda je to prý plné minerálů a docela to práší. A prý je to pro křečka velice vhodné. Smrdí to po mořských řasách. A teda tohle se stálo buď 50 nebo 60 korun. A to je docela dost vysoká cena. Já to mini teda vrátím. Já jsem teda k té kloci dostal mističku, ale ta mistička byla na nic, protože si do ní vždycky naházela mini hobliny. Takže jsem ji musel koupit novou a toto je tohle, kterou jsem koupil v Hornbachu a stála 20 korun, což je super cena. A já jako dneska půjdu pro mini nakupovat a jako utratím tam minimálně dalších 500 korun, protože si chci koupit granulky, potom si chci koupit ty kapsle sýrové a mrkvové, potom jí chci koupit seno, které nemá, barevné kolečka, které ona má jenom zelené a já chci barevné. No a jako slunečnicová semínka a prostě křeček není dvakrát nejlevnější zvířátko, ale jako pokud jste schopni do toho investovat dost, tak jako je to na vás.
A dobře, ne každý potřebuje tolik věcí pro křečka. Někdo si vystačí jenom s pár věcma. Ale jako když chcete mít kvalitní krmivo, když chcete mít zdravého křečka, když chcete prostě pro něho dost věcí, tak opravdu prostě je třeba do toho investovat. A pokud chcete i hračky, třeba jako je tahle ta houpačka, která stála 60 korun, nebo tohle ten stál asi taky 60 korun, tak jako ne, křeček není dvakrát nejlevnější, ale jako hodí se, křečci jsou hodní, křečci jsou milí. Myslím, že je i o trošičku náročnější než morče, protože morčatkovi nemusíš dávat pořád pamlsky a nemusíš pro něho kupovat nějaké speciální jídlo. On si dokáže vystačit s normální krmnou směsí. Neříkám, že křeček ne, jo? Neříkám, ale jako pokud chcete pro něho více živin, kvalitnější jídlo, něco na okusování z minerály, vodu z minerály, což je teda doplněk stravy, tak jako opravdu investovat do něho je to nejlepší. A jako neříkám, že je to nutno, jo. Někdo se obejde i bez těchto věcí, ale jako není to nejlevnější zvířátko. A potom jdeme teda k dalším věcím. A to je teda křeček. Na křečka potřebuješ mít denně určitě trochu času. A jako on potřebuje ty pamlsky a tak. A když jedete na dovolenou, ho prostě musíte někomu dát domů, protože aby vám jezdil každou hodinu domů a dávám jim pamlsek, tak je to docela na nic. Že si opravdu to potřebují. Křečkům potřebuješ dávat pamlsky, křečci potřebují si prostě trošičku zaběhat a tak. A opravdu křeček je sám náročný, ale jako křeček je vážně hezké zvířátko a je to taky jedno z oblíbených domácích mazlíčků. A já teda křečka maximálně doporučuji, protože mini je snad nejhodnější křeček na světě a je klidný. Večeří ani neslyším, jako když se na to soustředím dobře, slyším, jak okusuje tyčinku a na chvilku běhá v kruhu, ale jako jinak ji moc neslyším. A teda nejdražší na tom jsou klece, což není vždy nejdražší, jo, není vždy, ale teda když chcete mít větší a prostornější klec, tak jako určitě 700 korun plus, proto musíte dát. Pokud chcete mít tu prostornější klec a pokud chcete mít více patrovou, tak 700 korun plus, říkám, někdo si obejde s normální takovou klecí, akorát já chci pro mini větší klec, a kterou dostanu až po Velikonocích. A teda já se s vámi loučím a ahoj.